Strana 21, cvičení 4, přečteme si zadání. S využitím centimetrové tečkované sítě vypočítejte obvod a obsah mnoho úhelníků. Takže co je pro mě důležité? Vědět, že se jedná o centimetrovou tečkovanou síť, to znamená, vodorovně nebo svisle jsou tečky od sebe vzdáleny 1 cm a mám vypočítat obvod a obsah. Tak. Mohu si pojmenovat strany, strana A, strana B, strana C, strana D, E, F. GH. No a pustím se do obvodu. Obvod malé o rovná se, když sečtu délky jednotlivých stran, všech stran toho mnohoúhelníku. Takže to je A plus B plus C plus D plus E plus F plus G a kam až to máme ještě k H plus H. Takže jdeme doplňovat. O rovná se strana A1, 2, 3, 4 a jednotka centimetry, to bychom měli takhle dlouhý až někde sem, takže to tam psát nebudu. Takže 4 plus 1, 2, 3 plus 1

O rovná se 18 a tady už napíšu jednotku centimetry a teďka obsah. Obsah, když máme tady tu vzdálenost 1 cm, tak takovýhle jeden čtvereček má obsah 1 cm čtverečný a těch je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže S značka obsahu, rovná se 10 cm čtverečných. Tak, teď jsem ukázal Ačko, do Bčka se pustíte sami, přerušte si video, vypočítejte obvod a obsah, no a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jak vám to šlo? Dobrý, tak, podíváme se na to řešení. Nejdřív moje, 18 cm a 10 cm čtverečných. No a vy jste se dopočítali k obvodu 16 cm a obsahu 8 cm čtverečnými. Tak, připomněli jsme si, jak se u mnoho úhelníků vypočítává obvod a pomocí centimetrové tečkované sítě výpočet obsahu.